Ještě jsem se neposral. Ne, ne. Jen jako... by bylo jasno. Tohle je kopie Delorta, PHBG21. Jo, s tímhletím ručním sytičem. A je to starší verze, nemá šroubovatelné víčko. Má jenom takhle na dva šroubky. No. Pak ještě koleno od Piokit. Tohle to k tomu nepatří, to jsem měl už předtím. Ale tohle to, včetně z tohohle, mě stálo asi 1500. Tyhle neber to. Yeah.